Ahoj, zdravím všechny, já jsem Martin, vítejte u mého prvního videa a momentálně jsem v Irsku na Work and Travel a chtěl bych se s váma podělit, proč je to velmi špatné. No, takže za prvý, tohle je teda náš byt, kde jsme ubytovaný, jo. Prostě kuchyň, mikrovlnka jakž takž, lednice docela za nic, sporák absolutně k ničemu, ale dá se. No, tady odpadky, což je první věc, která mě tady štve. Platím 360 euro za byt a není zařízený ani vlastně odvoz odpadu, takže to nosíme vlastně do obchodu, kde pracujeme. No, tady máme nádherný výhled na hřbitov a tady máme koupelnu. Prostě nevím, co je tohle zařízení na elektriku, prostě to zapneš a začne jíst teplá voda, no. Takže voda tu je řešená velmi blbě, protože jestli chceš, aby tekla teplá voda z tohohle, musí se zapnout boiler na elektriku, který extrémně žere elektriku, která není v ceně nájmu. Takže prostě další důvod, proč se nevyplatí tady bejt. Jo, je to prostě nějaký zařízení na 2 eurovky, kam prostě to hodíte a máte za to nějaký kilowatt hodiny, no. To je další nevýhoda. Tak, tady je pokoj souseda, ten má místnost bez oken, malinkou, platí stejně jako já. Tohle je můj pokoj. Je to docela OK, ale prostě topení na elektriku, který prostě přes zimu sežere strašně. Takže prostě se to nevyplatí asi tady bejt. Skříně. No. A hlavně k té práci děláme v obchodě. A zhruba za měsíc si vyděláte 1600 euro. Což je velmi málo. A tenhle byt jenom nájem 360 euro, včetně vody, ale bez elektriky, která bude asi v zimě nejdražší s tím topením. No. Vzhledem k tomu, že třeba v Kurku najdete ubytování sdílený za 400 euro, včetně internetu, vody, topení, všechno, i se zahradou, tak si myslím, že tohle je docela podpásovka. A teď se aspoň přesuneme ven. Jo, další nevýhoda, není tady žádný internet. Jsem jenom na datech českých, takže to stojí za nic. Tak se podíváme ven aspoň. Tak jsem venku a podíváme se na ten místní hřbitov aspoň. Jsem se nezmínil, jsem ve městě Kilmallock, který je mezi Limerickem a Corkem. Je to taková hnusná průjezdní vesnice. Nic tu moc není. Dva obchody vlastně s jídlem a nějaký elektro. Restaurace skoro žádný, jenom hnusný fast foody. A vlastně k té práci jako 1600 euro za 5 dní v týdnu, když pracujete, anebo 1800 euro, když pracujete 6 dní a jeden den volna, což je absolutně jako fakt málo, když v Německu v každé fabrice nabízejí minimálně 13 euro hrubýho. Vlastně teď mám 10,50 na hodinu. No, to je
normálně otevřený. No, se můžeme aspoň podívat na tom. No to zařídit si bankovní účet a takovýhle kraviny okolo bylo docela hrozný. K bankovnímu účtu nepotřebujete mít PPS number. Mám normálně účet od AIB. Jinak to je prostě vesnice, no. Tam je další nějaký hrad, nebo co to je. Tam se podíváme potom. No, ale prostě chci říct, že jestli si chcete, jestli jedete do Jirska jenom kvůli penězům, tak nevím, jestli to má cenu vůbec. Můžete vydělat mnohem víc v Rakousku nebo Německu a ceny tady jsou fakt hrozný. Jako 2-litrová kola 2,5 eura například. Prostě něco tu stojí jako v Česku, ale většina věcí je dražší. Máte další věžičku. Teď jdu k tomu druhému hradu a uvidíme. Prostě jinak s dopravou, to je tady fakt mizerný. Jezdí tu občas busy do vedlejšího Charvillu. Odkud můžete jet třeba do Corku anebo vlastně do Limericku. No ale je to bída. Prostě tady bez auta nebo kola nebo motorky jste docela nahraný, no. Ale dá se. No, takže tamhle je teda ten druhej. Kdybyste se chtěli na cokoliv zeptat, tak mi napište do komentářů. Protože asi budu točit videa, protože tu nám se něco dělat. Busy jsou drahý, velmi drahý. Z Charvillu do Corku 60 km, 14,5 eura jedna cesta. A nebo do Charvillu 10 km, 3 eura, což není jako u nás. No. No tady je taková cestička okolo města, která vede na konec. Momentálně jsem tu přes 2 měsíce, no. Ale tak, jestli sem jdete po škole a vydělat si jako na brigádu, tak jako docela prachy dobrý. Nějakých třeba 1300 euro se dá ušetřit, nebo 1200, nejsem si jistý teď. Ale jako být tu třeba rok, tak na to fakt nevidím. Byli tu 3 další lidi. Jedna holka odešla po 6 měsících, 2 kluci po 2 měsících. Protože ta práce je prostě občas otročina, no.
Mimochodem pracuju většinou jenom odpolední směny. Ostatní dělají různě. A moc se mi tu jako extra nelíbí, no. Byl jsem jednou v městě Cork, to bylo pěkný. Příště něco natočím z toho. No. Prostě shrnutí, byt prostě drahej, bez elektriky, bez internetu. Práce nic moc. Peníze nic moc. No, a to jsem se ještě nezmínil, že mě druhý týden nikdo v podstatě vykrad. Bylo to tak, že mi někdo vzal nějaký moje osobní hadry a nechal mi tam místo toho rozbitý notebook bez nabíječky. Nevím, co to má znamenat, sám Mac byl neporušený. Moje tohle teď dělají jakoby nic, agentura taky. Takže to je docela dobrý povedený skem, ale asi jsem jako dobře, no. Ty hadry byly v podstatě bezcenný a ten notebook stojí na okru kolik 3000, no, tak asi žádná škoda, ale je to prostě divný. Ty vole. No, to je zamčený, no. Ale jak říkám, prostě na brigádu, jestli sem chcete na 3 měsíce, tak asi OK, ale nebudu zmiňovat jméno agentury, to se asi každý najde. To asi jedna agentura nabízí práci v Kilmaloku jako pokladní nebo tak něco. A prostě ptejte se na cokoliv dokumentu. Zatím točím jenom na telefon, protože nevím, jestli se vyplatí teď mi kupovat nějaký lepší foťák nebo něco. No, jako památky hezký, ale zbytek za nic, no. Když tak zdravotní pojištění platí zaměstnavatel, ale tady v Irsku to je taková bída, že stejně asi byste museli platit asi hodně, kdyby se vám něco stalo. Možná jsou tam nějaký cestovní pojištění dlouhodobý. Ale prostě nevidím to tu na dlouho asi, pokud si nenajdu nějakou jinou práci v Corku. Nebo někde jinde. No. Mimochodem, editování tohoto videa bude fakt krása. Mám nějaký prašivý notebook z roku 2012, který stojí za nic. Takže to budu muset upgradeovat někdy. Ale snad aspoň něco na tom vytvořím, no. Ale asi končím. Uvidíme se v dalším videu, kdyby něco. Napište mi. Dejte se na cokoliv. A uvidíme se příště. No, začíná pršet, no. No, tak zdarec.